23:59, take one, second clap camera. Ale Gottwald snad nevěřil, že získají 50%. No, Gottwald byl jeden z těch, který si myslel, že tak pár procent, 4-5% bude chybět. Ale on byl přesvědčený, jeho taktika byla taková, že on se chtěl tu mocenskou záležitost řešit tak, že by rozvrátil nekomunistické strany a uříz špičku těch nekomunistických stran a dosadil tam komunistům věrné spolupracovníky a tím by to vlastně převedl na celou stranu. Byl přesvědčen, že získá u nekomunistických stran dostatek poslanců, kteří by vyvážili jeho tu potřebnou nadpoloviční většinu. Jak se takoví spojenci našli v sousedních nebo v soupeřících komunistických politických stranách? No tak celkem to ze začátku nebylo tak obtížné, že ano. Ze začátku to byla skupina lidí, nejsilnější v sociální demokracii, kdy řada bývalých sociálních demokratů chtěla vstoupit do komunistické strany a komunisté je poslali nazpátek do jejich strany, aby tam pracovali podle potřeby pro ně. Podobně tomu bylo i u národních socialistů. Tam měli takovou frakci z odborů a vedoucí této frakce národně socialistické také chtěl vstoupit do komunistické strany a oni ho také poslali. Tak to byla jedna taková skupina těch. A ty tvořili jakési jádro. Pak tam byla taková skupina lidí, kterým jako bych řekl, smrděli, lidově řečeno, malým dekretem. To znamená, zapletli se s okupanty. Ne nějak hrozně, že to nebylo, ale přece měli nějaký šrám. A ty komunisté získali. Ano. A ty byli nespokojení ve svých stranách a začali spolupracovat s komunisty. No a pak tam byla skupina lidí, kteří tedy byli nespokojení, že s dosavadním postavením ve straně, například Emanuel Šlechta v Národně socialistické straně, že ho nechtěli kandidovat a tak dále. A toho také komunisti. Ten také spolupracoval pak s komunisty. Takže to byla několik těchto vrstev, ale v podstatě byla ovšem i dost silné hnutí mezi členstvem těchto stran, zejména v sociální demokracii, kteří byli pro spolupráci s komunisty. Jak si vysvětlit, že nejen KSČ, ale i ostatní strany přijali program znárodnění hospodářství? Tak s programem znárodnění průmyslu, který byl vlastně jeden z největších po druhé světové válce vůbec v Evropě, to bylo tak. Komunisté původně, když koncipovali první vládní program, tak s tím nepočítali, že bude znárodnění hned. Počítali, že bude později. Ale potom Gottwald mluvil s Benešem a Beneš mu říkal, že by podepsal návrhy na znárodnění. Beneš to udělal, protože nechtěl, aby se znárodnění potom stalo zdrojem politických krize a politických bojů. A Gottwald přišel do předsednictva a řekl, Beneš to chce podepsat, dekret, tak toho musíme využít a musíme prosadit naši linii. To znamená veliké a široké znárodnění. Původně mysleli, že bude znárodněn jenom zbrojařský průmysl a velký průmysl, ale pak se to rozrůstalo, až bylo tak velké. Všechny politické strany souhlasily se znárodněním, ale ne všechny v takovém rozsahu. Proti tomu vystupovala lidová strana v takovém rozsahu a i demokratická strana a v podstatě věděli, že jejich zápas je bezvýznamný, protože ve vládě, která o tom rozhodovala, znárodnění bylo provedeno dekrety prezidentskými, měli většinu komunisté a sociální demokraté a ty byli pro znárodnění. Takže jejich námitky ostatních politických stran byly, někde došlo k menším úpravám, ale v podstatě nedošlo k žádným velkým změnám. To je vlastně celý problém Národní fronty, že to byla demokracie bez opozice. Nebylo možné tam vytvořit skutečně opozici vůči danému rozhodnutí vlády. Ano, ta Národní fronta to byl takový zvláštní druh lidově demokratické koalice, ano, kdy se vytvořili, já tomu říkám, že si vytvořili jakousi klec, ve které všichni byli a nikdo z ní nemohl vylítnout. Protože jak by z té klece vylítnul, tak bylo po něm.
Jo, protože Gottwald měl takovou představu, říkal, jo, když půjdete z Národní fronty, tak ministr vnitra má právo vás rozpustit, protože mimo Národní frontu tady nemá nikdo co dělat. Ano. Takže on, ovšem popravdě řečeno, oni do opozice nechtěli ani jít. Ano. Protože si dobře věděli ještě z první republiky, že do opozice se snadno odchází, ale špatně se z ní pak už vrací. Jedině Demokratická strana kalkulovala s opozicí. A dokonce Gottwald měl v úvahu v roce 1945, když se nemohl dohodnout s národními socialisty o rozmístění křesel ve vládě, tak měl v úvahu dát národní socialisty mimo vládu. Proti tomu byli sociální demokrati. Řekli by, když půjdou mimo vládu, tak získají všechny hlasy nespokojenců s vládou a budou nejsilnější stranou, nebo budou velice silnou stranou. A to pro nás není dobré. Takže ono to nebylo tak, ale v podstatě je nutno říct, že i v této lidové demokracii se ukázalo, že existuje opozice. A to opozice sice neoficiální, ale nekomunistické strany vystupovaly s opozičními návrhy v parlamentě i mimo parlament a v tisku. A zejména komunisté, když něco nemohli prosadit, tak měli výbornou platformu opozice, odbory. Ano. A tím vystoupili, ty vlastně byli partnerem, rovnocenným partnerem vlády a byli pod vlivem komunistů úplně a vystoupili s jejich požadavky. Takže komunistická strana mohla hrát na dvě strany. Jednak parlamentní roli ve vládě, v institucích, ale zároveň také ano, masové hnutí. Když něco neprosadila, tak masové hnutí. Ano. A jaká byla v tomto období role prezidenta Beneše? Protože v současné době jsou velké diskuse kolem jeho role už od prosince 1943, kdy podepsal v Moskvě smlouvu, až do jeho role během února 1948. Jak vy analyzujete jeho roli v tomto období? To pokud jde o to období rok 1945-48, tak prezident Beneš si vytýčil základní pozici být nadstranickým vrchním úředníkem, nejvyšším úředníkem ve státě. A tuhletu roli víceméně dodržoval. To znamená, co mu vláda předložila k podpisu, co Národní shromáždění rozhodla, na čem se usnesla Národní fronta, ano, tak to on podepisoval. Tak to on plnil. On nikdy, a to já myslím, že byla chyba té nekomunistické opozice, že se na něj orientovala, protože on nikdy se nepostavil rozhodně na některou stranu. Vždycky jeho cílem bylo to s nějakým způsobem smířit. Ano, a ve chvíli, kdy bylo potřeba, aby dal na váhu svou autoritu, to je v únoru, taky nedal. Ano. Tam já myslím, že se dopustil jedné z velké politické chyby. Ano. On totiž prohlásil únor za svůj druhý Mnichov a také tak to řešil. Udělal vládu a odešel. A měl jednat obráceně. Odejít a nedělat vládu. Ano. A tam by byla jeho morálně politická síla jaksi zachovaná. Ovšem popravdě řečeno, v tom únoru jeho pozice byla velice slabá, protože ten únor byl vlastně, se odvíjel to únorové střetnutí ve dvou polohách. Jednak jako řešení vládní krize, to znamená vyřešení nové vlády, a tam byla rozhodující role prezidenta Beneše, který vládu odvolával a jmenoval. Ale zatím byla hlavní poloha toho února boj o moc, totiž nastoupení vítězství monopolu komunistické moci. A tam Beneš neměl moc velkou možnost. Tam byla role rozhodující politických stran, nekomunistických. A ty se zachovaly velmi, neprokázali žádnou velkou politickou schopnost. Jak vysvětlit právě, že únor proběhl tak hladce, že komunistický převrat vlastně nenašel velkých odpůrců u demokratických stran? V podstatě on měl odpůrce, ale neměl je veřejně. Z politických stran, žádná politická strana veřejně neorganizovala něco, co by byla protisíla komunistů. Myslím, veřejné hnutí. Já si to vysvětluji tak. Oni, nekomunistické strany, se rozhodli pro krok, aniž si rozpočetli jeho důsledky.
Oni se domnívali, že jsou v parlamentní demokracii a že se vládní krize bude řešit jako tímto způsobem. To znamená, prezident přijme demisi, jmenuje novou vládu a tak dále. Jenže zapomněli na to, že komunisté takto řešit vládní krizi nebudou. Že ano. A komunisté zorganizovali ohromné hnutí hned druhý den a politické strany fakticky druhý den přestaly existovat. Teda přestali hrát nějakou významnou roli. Oni na to nebyli připraveni. Oni nebyli připraveni na to, aby zorganizovali účinnou protisílu. Again, 2360, take one. Mohl byste popsat, jak KSČ ovládla bezpečnostní aparát a armádu? Tak s bezpečnostním aparátem to nebylo tak obtížné, protože měla ministra vnitra. Ministr vnitra byl Václav Nosek a začala se vytvářet zvláštní instituce, takzvaná státní bezpečnost nebo politická policie. A kromě toho se začala vytvářet instituce, takzvané zemské oddělení bezpečnosti, které měly hledat válečné zločince a kteří nějakým způsobem byli v Československu, měli být stíháni. A tato instituce se postupně zlikvidovala, ale byla převedena celá do státní bezpečnosti jako vnitrostátní politické zpravodajství. Takže komunisté v podstatě měli bezpečnost, zejména ty složky, které byly politické a státně bezpečnostní, měly ve svých rukách. Dokonce to dospělo tak daleko, že neexistovala centrála zpravodajská a že že tuto funkci fakticky převzalo evidenční oddělení Ústředního výboru komunistické strany Československa, kam komunisté z těchto státně bezpečnostních a policejních jednotek podávali zprávy. Obtížnější to bylo s armádou. V armádě sice velitelem, teda ministrem národní obrany byl sice blízký s komunisty spřátelený, s vedoucími komunisty spřátelený a komunistům blízký generál Svoboda, ale většina důstojníků přišla z odboje na západě, ano, a tvořila také rozhodující kádr v armádě. Přesto se podařilo komunistům během 2 let vybudovat mezi důstojníky strukturu svých tajných organizací a měli podle jejich vlastních údajů měli asi 25% komunistů mezi důstojníky. Mezi prostými vojíny to bylo mnohem víc, to bylo kolem 50%, podle jejich údajů. Takže takhle uvnitř, ačkoliv bylo zakázáno vytvářet organizace stranické v armádě a v bezpečnosti, tak komunisté měli tzv. Buňky, které byly řízeny okresními organizacemi a v armádě měli svoji síť. Což bylo hrozně důležité. Jakým způsobem komunisté potom zlikvidovali své odpůrce po únoru? No tak ten způsob byl velice jednoduchý v tom smyslu, že Gottwald hnedka druhý den vládní krize vyhlásil: vytvářejte akční výbory Národní fronty a provádějte očistu všude. Takže všude vytvářely se na závodech, v úřadech, v obcích se vytvářely akční výbory Národní fronty, kde měli většinu komunisté a prováděli očistu od těch lidí, kteří s nimi nesympatizovali nebo kteří vystupovali politicky proti nim. Ta moc akčních výborů byla tak veliká, že zakázali příchod ministrům, kteří podali demisi, na úřady. Takže ministři vlastně už fakticky na ty úřady ani nepřišli. A během krátké doby se tohleto podařilo zlikvidovat. A Gottwald sice uvažoval o tom, aby mít nějakou opoziční stranu. Po únoru koketoval s možností opoziční strany. Ale říkal, on tam nikdo nechce jít do té opozice.
A jeho myšlenka byla taková, bylo by dobré mít opoziční stranu, aspoň bychom věděli, kde to máme. Že ano. Ale v podstatě to potom, to byla jenom taková úvaha, která fakticky zanikla. Do jaké míry byla celá strategie února koordinovaná s Moskvou? A průběh její také? Já si myslím, že nebyl moc koordinován. Tady se uvádí, fakt je jeden, že někteří pracovníci bezpečnosti měli úzké styky se sovětskými kolegy a podávali zprávu do Moskvy o situaci v Československu a mezi nimi byla naprosto rozhodující převaha těch, kteří říkali, že komunisté nezískají nadpoloviční většinu obyvatel a že je nutno, teda voličů, a že je nutno vyvolat nějakou změnu. To mělo vliv na názor o vývoji v Československu, jak se utvářel v Moskvě. Ano. A co později? A co po únoru, když už měla komunistická strana moc? Jakým způsobem mohl Sovětský svaz nebo sovětské orgány zasahovat do československé politiky nebo i do bezpečnostní politiky? Velice jednoduše, prostřednictvím poradců. Prostřednictvím, že byla vytvořena v hlavních mocenských orgánech, byla vytvořena síť poradců v armádě, bezpečnosti, později v ekonomice, ano, a jejich prostřednictvím. Druhým takovou možností byla Rada vzájemné hospodářské pomoci a třetí byla informační bíro komunistických stran, které bylo až v 56. roce rozpuštěno. A rozhodující ovšem byly také vzkazy, názory a nálady vedoucích představitelů, které se dostávaly do Prahy, že ano, zejména potom Stalina. Ve vaší knížce jste se zmínil, že v roce 50 se sešla v Moskvě konference, kde již se zúčastnili generální tajemníci a ministři obrany, kde se projednávaly otázky vztahu sovětského bloku vůči západu. Co se přesně na této konferenci rozhodlo, jak toto jednání probíhalo? No tak ta konference se konala v lednu 1951 v Kremlu a byli tam, jak jste uvedli, byli tam generální tajemníci a ministři národní obrany jednotlivých zemí a za Sovětský svaz tam bylo několik desítek generálů a maršálů a Stalin. V podstatě šlo o vojenské záležitosti a v podstatě základní význam v této porady byl, že Stalin tam vyhlásil jakousi koncepci, že je možno během 3-4 let, pak už ta možnost nebude, vojensky rozšířit socialismus do celé Evropy. A čili vývoj v jednotlivých zemích socialistické soustavy se měl podřídit tomuto cíli? Celá vojenská politika i hospodářská politika se podřizovala tomuto cíli, protože šlo o 3 roky v podstatě. Že ano. A jak si vysvětlit, že politické procesy v Československu si vyžádali více obětí než kdekoliv jinde v socialistických zemích? No tak pokud jde o politické procesy s vedoucími komunisty, s těmi ostatními to těžko se dá zjišťovat, i když například proces s Miladou Horákovou byl v podstatě největší proces vůbec. Ano, protože jich bylo nejvíc odsouzeno a nejvíc odsouzeno k trestu smrti. Ale já si to vysvětluji tak, pokud jde o komunisty. Především v tom, že to byl proces s lidmi, kteří byli nějakým způsobem spjati se Západem, se západním odbojem nebo se západními komunistickými stranami a tak dále. A že těch bylo v Československu hodně. A byli ve vysokých funkcích. To byla jedna věc. Druhá věc si myslím, že další takový moment byl v tom, že československý proces byl vlastně, kdybychom to vzali, opožděný. To byl vlastně začátek druhého kola velkých procesů, které se už pak neroztočilo. A protože byl opožděný, tak měl taky jinou ideologickou koncepci. A ta koncepce byla proti sionismu a antisemitská. A v Československu těchto lidí ve funkcích také bylo dost. Proto také se jich hodně dostalo do věznic a potom před soudy a byli souzeni. Tak to jsou asi 2 hlavní důvody. Jinak se těžko dá nějak
zjistit konkrétní příčiny. Děkuji. Klar? Okay. 2361, take one. Mohl byste dát nějaké konkrétní příklady způsobu, jakým bezpečnost vyvíjela nátlak na protivníky komunistické strany v období před únorem? Myslím, že takovým možná říct, dokonce nejklasičtějším příkladem byly takzvané, já to nazývám policejní případy, kdy komunisté v bezpečnosti vyprovokovávali proti vedoucím funkcionářům nekomunistických stran provokace. Jedna taková provokace se odehrála na Slovensku a byla dělána tak, že komunisté zorganizovali svého agenta, komunisté v bezpečnosti zorganizovali svého agenta, který přinášel takzvané ilegální letáky ze zahraničí a měl navázat styky a spojení s vedoucími funkcionáři Demokratické strany na Slovensku. Na základě výpovědi tohoto agenta potom došlo k zatčení řady, myslím asi kolem 40 vedoucích funkcionářů Demokratické strany na Slovenska. Mezi nimi byli i 2 generální tajemníci této strany. Celá věc ovšem vypadala tak, že kdyby nedošlo k únoru 1948, tak se celá konstrukce zhroutila, protože u soudu by tito lidé vypovídali úplně jinak, jak na nich byly vynuceny výpovědi na bezpečnosti. Ale zachránil celou aféru a celou věc zachránil únor a po únoru byli všichni odsouzeni. A podobná akce byla proti vedoucím funkcionářům Národně socialistické strany a to takzvaná aféra na severu Čech, kdy zatkli také jednoho důstojníka, který měl údajně mít spojení s představiteli Národně socialistické strany a připravovat takzvaný protikomunistický puč. V podstatě to bylo všechno vyprovokováno a také jenom únor zamezil tomu, že se to dále nerozvíjelo. A mohl byste ještě citovat nějaké příklady způsobu, jakým se zacházelo s protivníky komunistické strany po únoru, v období těsně po únoru? No bezprostředně po únoru většina těch činitelů nekomunistických stran, které akční výbory Národní fronty zbavili politických funkcí, tak většinu z nich, pokud to teda nebyli dělníci, tak většinu z nich byli sociálně postiženi, existenčně. Vyhazení z úřadu, vyhazení z funkcí, museli odejít. Mnozí z nich v pozdějších letech, včetně poslanců, byli vězněni a byli postaveni před soud a odsouzeni. Ano. Ale bezprostředně po únoru došlo k zatčení asi 2 nebo 3 poslanců. Z nich jeden poslanec Lidové strany Sochorec udělal potom sebevraždu, nebo jestli byl zabitý, já přesně nevím, zkrátka zemřel ve vězení. Ale to tažení zpočátku proti poslancům nešlo. Gottwald totiž chtěl zachovat dekorum a respektovat poslaneckou imunitu. Ale krátce po nových volbách, po květnových volbách 1948 se spustilo i tažení proti vedoucím představitelům nekomunistických stran a velká část z nich skončila ve vězení. Největší byl samozřejmě proces s Miladou Horákovou. Největší proces byl s Miladou Horákovou, která sama byla poslankyní Národní socialistické strany a v tom procesu byli další poslanci Národně socialistické strany a další funkcionáři Lidové a sociálně demokratické strany. Po tomto procesu, ve kterém bylo, jestli se nemýlím, asi 8 trestů smrti, včetně Milady Horákové, jo, která měla v té době 16letou dceru. Ano, a Milada Horáková byla popravena, prezident jí neudělil milost. Prezidentem byl Gottwald. V
té době. Tak potom byly takzvané následné procesy, to znamená jakási odnož v jednotlivých krajích, to bylo tak zorganizováno a tak skonstruovaná celá síť procesu, ve kterém bylo odsouzeno přes asi 320 osob a ve kterých bylo kolem přes 20 trestů smrti. Na závěr jednu otázku. Mohl byste srovnat, mohl byste popsat rozdíl represe, která se vedla v 70. letech za normalizace, s represí, která se vedla v 50. letech v období stalinismu? Jaké jsou hlavní rozdíly podle vás? Já si osobně myslím, že rozdíl je veliký. Veliký v tom, že v 70. letech došlo k postižení, k existenčnímu postihu a k existenční politické a sociální perzekuci 10 000 občanů. Ale v polovině 50. let šlo o 10 000 občanů, kteří byli neprávem odsouzeni do vězení, do táboru nucených prací, že ano, do koncentračních táborů, jak se říká, nebo do jiných podobných ustanovení. Takže ten rozdíl byl veliký. Že ano. A těch sociálně postižených, podle mého propočtu, bylo neprávem postižených soudní a mimosoudní perzekuci v 50. letech asi kolem 250 000 obyvatel. Ano, což teda v roce 70. letech nebylo tolik. A pokud jde o existenčně postižených, tak těch bylo nejméně 4krát tolik.